Co nám dávají knihy a co nám přináší do života? Jaké knihy nás dokáží probudit? Na tyto otázky budu hledat odpovědi u mého dnešního hosta. Já vás vítám u Čtení tě mění. Profesorka filozofie a fenomenoložka Anna Hogenová často přednáší o duši, o chvilkových pocitech štěstí a o tom, jak se sebou vést rozhovor. Díky Zdeňkovi Svěrákovi, který byl jejím učitelem, kdy si vystudovala češtinu, za svůj život napsala už 41 knih, je vedoucí katedry filozofie na Husitské teologické fakultě Univerzity Karlovy a přednáší na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Nejčastěji ji můžete vídat, jak jezdí po Praze na kole, a dnes nahlédneme i do její knihovny. Paní profesorko, co vás přivedlo k filozofii? Byly to knihy? Ano, byly to knihy. A byly to knihy, o kterých nám vyprávěla, já jsem tedy vždycky četla od malička. Ale nejvíc mě k literatuře přivedl právě Zdeněk Svěrák, který nás učil v Žaci na gymnáziu. A on tam byl, přišel tam velmi mladý a zářil. Jo, bylo na něm vidět, že tou literaturou žije, a už tehdy každé slovo, které v tom přednášení nám řekl, tak bylo vidět, že bylo předpřipravené s velikou jako snahou přesně jít in medias res do středu té věci, k tomu jádru. A to mě obrovsky oslovilo. Takže i když jsem na počátku toho gymplu si myslela, že půjdu dělat biologii, tak jsem okamžitě prostě přesedla na literaturu. A spála jste. Splála jsem, ano. A z literatury pak filozofii. Jaká literatura vás ovlivňovala tenkrát? A potom se dostaneme i k tomu, jaká vás ovlivňuje dnes, protože určitě to bylo něco jiného. Ano, je to tak. Skoro všechny knihy, o kterých nám ten Zdeněk Svěrák vyprávěl, tak já jsem si je přečetla. Které to byly? No, to byly... Aspoň jednu. No, to byly knížky. Já si pamatuju, že to byla poezie, právě ten Holan, Halas a Skácel a spousta dalších. Ale byly to i knížky, jako Marie Majerová Siréna, že jo, až to v mém věku se všechno vykládalo. A to já jsem četla se zájmem. A pak samozřejmě ta maturita z té češtiny byla hračka, protože jste se nemusela nic učit, měla se to načtené. Ano, ano. Jo. A to mi v životě hrozně pomohlo. A vím, že nám vyprávěl o Roménu Rolánovi, o dobrém člověku, dobrý člověk ještě žije. A to je knížka, která mě provází po celý život, protože ta mi dává naději, že je tu vždycky něco nad vším, co v tom životě je nejlepší. A to mám hrozně ráda, tuhle knížku, k ní se vracím. A jsou to třeba knihy, které vás na něco, dejme tomu, i připravili v tom životě? Ano. Že kdyby nebylo těch knížek, tak třeba byste byla zaskočena nějakou situací v životě, nebo... Takových knížek je hodně. Nejvíc mi teda pomáhají ty filozofické. A ty právě patří mezi ty knihy, které můžete číst celý život. A pokaždé tam najdete něco, co vás nejen osloví, ale co vás naplní obrovskou nadějí do budoucnosti a co vám dá obrovské zadosti učení v tom, že je si člověk věrný, že se nenechá semlít. A sem patří především Platónův Gorgias, kde jedna věta, kterou většinou svým studentům velmi často připomínám, kde se říká to Sokrates, říká tam, i kdyby má lyra hrála falešně, a falešně zpíval sbor, který vedu. Jedinou věc nikdy nesmím opomenout, nesmím vytvořit rozpor se sebou samým. Mm-hmm. Ano. A tohle mi tak pomáhá v životě. I když jsem někdy nesmírně zmatená. Vy? Ano, i já jsem velmi zmatená, děkuju, protože... Ten život je tak naléhavý dneska,
že ho nespracujete rychle a najednou, jak je toho moc? Zahlcení. Tak se hledáte. Určitě. A v té chvíli si řeknu, i kdyby má lyra hrála falešně a falešně zpíval sbor, který vedu, jedinou věc, kterou nesmím někdy upomenout, je vytvářet si rozpor se sebou samým. Jo? Čili ta věrnost sobě, ten život z vlastního pramene, to všechno je obsaženo v tom, co právě ten Platón v tom Sokratově projevu říká, a to mi strašně pomáhá v životě. Strašně. Vy mluvíte o Platónovi, k mnoha lidem se určitě Platón ani nedostal. A tak mě jenom zajímá, jak moc je důležité číst knížky, které nás opravdu přesahují, na které takzvaně ještě nemáme. Jestli něco v životě stojí opravdu za to, aby jsme tady zůstávali, tak jsou to ty knihy s přesahem. Platón sám v 7. dopise říká, že ty posudky jednotlivých lidí, kteří jsou filozofy a jsou v té diskusi, se o sebe laskavě třou. A z toho tření, že se rodí jiskra a ta zapálí oheň v té duši. A to je ta péče o duši. A to je to přebývání v tom, čemu já říkám, od starého Epikura to mám, ta tišina duše, to je to galéné, to je z psychés, které člověku pomáhá víc než antidepresiva. Ano. A já si vždycky říkám, proč to ti lidé nevědí? Ano. Proč se tak jako odávají důvěře v tu chemii, která má jim udělat té duši klid, když je to tak jednoduché? A asi právě ta jednoduchost této jednoduchosti je tak jednoduchá, že tomu nevěří lidé. Že tomu lidé nevěří. Ano, že se k tomu nepřiklánějí. Radši ať je to nějak složitější. No. Ano. Ještě mi prozraďte, kterou knihu byste každému doporučil, aby každý přečetl? Je to Bible nebo něco jiného? Nebo nějaká filozofická? Mně pomáhá hodně knih, ale jedna teda zvlášť. A to je Patočková péče o duši římská 1. Tam on mi přímo jakoby rozvírá to mé duševní ledví. A já najednou cítím, že to, co já cítím, tak on cítil taky. A je to tam napsáno. Ten Patočka píše tak, že otvírá tu nejhlubší svou vlastní otevřenost a vy se tam najednou potkáte. A to vytváří takový ten, my tomu říkáme, duchovní konex, jo? Duchovní síť s těmi lidmi, kteří jsou třeba mrtví už 2000 let, ale jsou vám bližší než ti, kteří žijí vedle vás. Čili tohle je něco, co taky lidi zachraňuje. A v této době, která je ohrožující ze všech stran, to myslím, kdo bude potřebovat. Čili tohle je cesta. Kdybyste měla říct ještě na závěr jednou větou jenom, co nám tedy přináší do života knihy z vašeho pohledu? Bez nich se nedá žít. Vůbec se nedá žít, protože žít jen v té přítomnosti, o které my říkáme každodennost, která není ničím jiným než neustálým obstaráváním, které se opakuje, které není tvůrčí, které ubíjí člověka. Žít jenom v tom, to znamená vyhořet během 15-20 let, to nejde. Ty knihy, to je záchrana a to je tak dobrý svět, tak krásný svět, že bez toho se zkrátka může jenom živořit.